Hej Česko, ty jsi vlastně slovanský stát, že jo? No popravdě. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć. Čumí jak Bulhar do mlátičky, ty vole. Politiku, která je orientována na všetky 4. Ale já mám slovanské geny jenom z 1/3. Ahoj Lotyšsko. Hej soudruhu, vidíš jak je to Estonsko pomalé? A co jako? Já nejsem pomalej.